Dobře, tak jo, tak děkuji za odpověď a tím jsme teda asi plynule navázali na vaši přednášku, která bude následovat. Já tady teda vítám pana Veselého z Povodí Moravy, který už se zapojil do diskuze. Dobrý den, jmenuji se David Veselý a zabývám se revitalizačními aktivitami v rámci činnosti správce povodí, podniku Povodí Moravy. Už nějaký ten pátek, čili nebudu říkat, jak dlouho. Já jsem tuze rád, že mohu něco představit moldavským kolegům, protože na konci svého studia na vysoké škole, snad někdy v roce 89, jsem byl na studijní cestě v Moldávii, konkrétně u řeky Dněstr, městečku Vychvatnica, takže jsem se takhle vlastně obloukem dostal k začátku své vodohospodářské praxe. Já se pokusím si nazdílet obrazovku. Já jsem si připravil přednášku o dotačním financování, vlastně o nástrojích, kterými se snaží Evropská unie iniciovat aktivity jednotlivých členských států tak, aby směřovaly k naplňování společné evropské vodohospodářské politiky, k naplňování cíle dosažení dobrého stavu vodních toků nebo vodních útvarů. Tady je první slide, jak to všechno začalo. Tady z toho je trošku vidět, že už skutečně to vodní hospodářství dělám dlouho. Mezi lety 1998 a 2000 jsme se jako podnik Povodí Moravy zúčastnili programu FARE. Byl to program, sloužil zemím bývalého sovětského bloku jako pomoc v transformacích, pomoc v jakémsi dostížení situace v těch ostatních zemích. Říkalo se tomu také předvstupní fondy, to znamená pro země, které se chystaly přistoupit do Evropské unie. Tento program umožňoval si doplnit znalosti, doplnit si různé studie, které potom umožňovaly dále pracovat. Bylo to řízeno jednak dohodou o přístupovém partnerství od Evropské komise a jednak národním programem přípravy České republiky na členství v Evropské unii. A důležitým výstupem tohoto programu byla příprava na využívání pomoci ze strukturálních fondů. To znamená, byl to takový předstupeň, aby jsme se naučili dělat takové projekty a takovým způsobem, aby jsme po vstupu do Evropské unie byli schopni čerpat prostředky z těch fondů a dotačních zdrojů, které právě napomáhají naplňování té společné evropské vodohospodářské politiky. Ten projekt konkrétní, který jsme v tom programu FARE uplatnili, se jmenoval zlepšení životního nebo zlepšení hydrologické situace a životního prostředí ryb na dolním toku řek Moravy a Dyje. Byl to takový dlouhý název a zabýval se vlastně řekou Moravou a Dyjí v úseku, kde protékají společnou hranicí v případě Moravy se Slovenskem a v případě je s Rakouskem, to znamená, byl to společný česko-rakousko-slovenský projekt, který nám umožňoval se jaksi nově podívat na tu celou oblast a učit se věci, které jsme do té věděli. Tady jsou vidět výstupy, některé první stránky, závěrečné zprávy jednak a ta druhá je třeba ukázka toho, jak jsme se učili pracovat s historickými mapami, které jsme do té doby neuměli využívat. Naučili jsme se vlastně z nich získávat ty informace, které nám umožňovaly správně rozhodovat o dalším vývoji nebo dalších zásazích do těch vodních toků, které v minulosti byly významně pozměněny. Které byly takové hlavní prvky toho projektu? Jednak to byl moderní přístup k zajištění migrace. Jsme se úplně znovu učili, jak mají budovat rybí přechody. Dnes to možná zní skoro jako samozřejmost, ale v roce 99 jsme hltali zahraniční literaturu a učili jsme se, jak se dá úplně jinak přistoupit k této problematice. Ten projekt se také soustředil na vyhodnocení a kategorizaci říčních ramen, zejména odstavených ramen, to znamená těch částí řeky, které zůstaly v nivě po nějakém regulačním zásahu, po úpravě řeky, to znamená zbytky té přirozené říční morfologie, které bez využití vlastně byly v nivě a ta řeka s ním dokázala pracovat.
A proto jsme se i učili, jak tyto ramena využívat při revitalizaci těch říčních systémů, těch nové přístupy, které jsme do té doby neznali. A hodně přemýšlet bylo dělení protoků v komplikovaných říčních systémech, kde je mnoho říčních ramen, a vlastně se znovu naučit, jak s tou vodou pracovat, protože do té doby jsme uměli přemýšlet o povodňových průtocích, někdy o minimálních průtocích, ale to, co je pro tu nivu a řeku důležité, ty běžné průtoky, která ta řeka vlastně s nimi pracuje 24 hodin denně, 365 dnů v roce, když zrovna není nějaký extrém, tak ty jsme opomíjeli a najednou jsme ten pohled takhle museli změnit. První, co jsme se naučili, bylo nebát se vést projekt cizím jazyk, nebát se oslovit, spolupracovat s zahraničím, vlastně osmělit se, že to není tak těžké a že vlastně je to práce jako každá jiná. Naučili jsme se spolupracovat se zahraničními specialisty. Přímo ten projekt FARE takhle byl postavený. My jsme měli přidělené jednoho rakouského z Vídeňské univerzity, z univerzity z Karlsruhe, jednoho německého specialistu. A vlastně oni nám tím celým projektem prováděli a vlastně seznamovali nás s tím moderním přístupem. Naučilo nás to uvažovat komplexně o těch řekách, to znamená chápat je jako celek, ne jako jeden úsek, ale chápat celou složitost všech ramen a té komunikace řeky s nivou. Pracovat s širokou škálou dostupných podkladů, to znamená naučit se vytáhnout informace, kde jsou možné. Naučili jsme se přemýšlet o říčních systémech nehledě na státní hranice, to znamená příroda nemá hranic, to se možná odrazí i v dalších projektech, které tady budu ukazovat. Naučili jsme se pracovat s přirozeným průtokovým režimem řeky, to znamená chápat tu řeku tak, jak by se chovala bezké zásahy, přirozenou dynamiku průtoku. O souvislosti řek hovořil a vlastně takový hlavní motiv byla změna myšlení. My jsme se vlastně museli naučit úplně jinak se na tu naši problematiku dívat z jiných úhlů, s jinou znalostí. A tady vidíme tři vlastně výstupy nebo tři projekty, které navázají tento projekt FARE. Jsou to tři rybí přechody na řece Dyji. To je přímo ukázka toho, že ty myšlenky, ty nápady, ty návrhy toho projektu se potom následně podařilo dovést do reality. A vidíme třeba, že ten prostřední, to je rybí přechod v Břeclavi, má šířku 10 metrů, a to vlastně do toho našeho projektu byla šířka, kterou si v České republice málo kdo dokázal představit. Takže teďka se podíváme vlastně na ty současné projekty, zdroje financování, které v podstatě navazují na to, co učili v tom projektu FARE, a dnes to vlastně plníme v rámci programu Evropské unie. První to téma je celoevropská spolupráce, je to program Interreg Danube Transnational, to znamená Dunajský program Interreg. My jsme do něho vstoupili projektem Danube Floodplain, čili Dunajská niva. Ten projekt se snaží vyhodnotit a vlastně klasifikovat všechny nivy podél řeky Dunaj. Účastní se na něm 22 organizací z celkem 10 zemí, které leží v povodí Dunaje. A samozřejmě ne všechny země, jako třeba i Česká republika, nemají přímo svoje území na břehu Dunaje, ale mají významné přítoky, takže byly vyhodnoceny i nivy významných dunajských přítoků. Jak už jsem řekl, ten program je otevřen pro všechny státy v povodí řeky Dunaj. Účastnit se teda mohou státy i mimo Evropskou unii. Konkrétně v případě projektu Danube Floodplain se jednalo o Srbsko. A jak už jsem řekl, těžiště je sice vázáno na nivy bezprostředně na toku Dunaje, ale plnohodnotnou větev řešení představují i hlavní dunajské přítoky. Za Českou republiku to byl hraniční úsek řeky Moravy. A co je potřeba říct, že ICPDR, což je celodunajská komise, je velmi nakloněna účasti všech států, které leží v povodí Dunaje. Takže i státy, které neleží přímo na Dunaji, jenom v jeho povodí, mohou stejnou metodikou vyhodnotit svoje nivy a těm nivám je potom přisouzena úplně stejná důležitost a význam jako vlastním nivám řeky Dunaje. Pokud vidíte moji myš, tak se můžeme podívat, že v povodí řeky, doufám, že prud, vidíme, že i
Moldavsko zasahuje kouskem do povodí Dunaje, takže v podstatě i pro Moldavsko by v budoucnosti bylo možné se zúčastnit na takovýchto dunajských projektech a vlastně stejně jako dunajské státy kategorizovat a hodnotit své území a dostat je vlastně do kontextu celoevropského, celodunajského vyhodnocování hodnoty řek a jejich nich. Tady je jenom pár ukázek výstupů. Pro ty nivy se hodnotí jednak ekosystémové služby, to jsou tady tyhle ty kolečka, jak se ta niva podílí na povodňové ochraně, to je typické, ale i třeba na klimatické funkci, jestli má nějaký vliv na sportovní rybolov, rekreaci, produkce různých předmětů, to znamená komplexní vyhodnocení té nivy, jednak jejich funkce vůči řece, jednak funkce vůči biodiverzitě, přímých ziscích hospodářských. Jasně nám potom řekne věci, které si mnohdy neuvědomujeme, jaké velké zisky nebo přínosy nám říční nivy poskytují, nebo pokud budeme s nimi lépe nakládat, mohou poskytovat ještě v mnohem větší míře. Tak z té velké celoevropské nebo celodunajské spolupráce překročíme do přeshradce, konkrétně opět program Interreg, tentokrát Rakousko-Česká větev tohoto programu. Tento program je opět součástí evropské politiky soudržnosti. Klade si za cíl podporovat udržitelnou přeshraniční spolupráci a napomáhat zlepšení ekonomické, sociální a územní integrace. To jsou takové velké slova, ale v podstatě je to o tom, aby jsme dokázali spolu úspěšně a efektivně spolupracovat přes hranice, protože, jak bylo řečeno, příroda a řeky ty hranice vlastně nerespektují nebo chovají se nezávisle na nich. Takovýto program je nastaven pro všechny sousedské země, to znamená v rámci Evropy vždycky, pokud nějaké dvě země spolu sousedí, tak je tam vystaven takovýto program přeshraniční spolupráce. My se soustředíme na hraniční řeku Dyji, zase jsme v té oblasti, kde jsme řešili projekt FARE, a Evropský fond na tuto aktivitu poskytl 98 milionů euro. Celková výše dotace je 85 z celkových způsobilých výdajů. To znamená, ten vlastní investor ze svých prostředků nebo z jiných státních zdrojů musí doplatit 15%, 85 dostane dotačně. A tady, aby jsme jenom nemluvili, tak si teďka budeme ukazovat pár obrázků z již realizovaných projektů. Tady právě vidíme to, o čem jsme hovořili, odstavené rameno, to znamená zbytek říčního koryta, který byl v 70. letech při úpravách odříznut od hlavního řečiště. Pro představu, státní hranice vede přímo středem řeky, to znamená půl řeky je rakouské a půl je české. Protože to je přeshraniční projekt, tak tady vidíme obdobný příklad odstaveného ramene na české straně. Vidíme, že to rameno po 30 letech už je v takovém vysokém stádiu zániku. Za několik let by zřejmě zcela voda z něho zmizela. Proto jsme založili společný česko-rakouský projekt, logicky už proto, že se vlastně pohybujeme na řece, která je rozdělena státní hranicí. Tady vidíme zahájení prací. Na rakouské straně se začíná otěžovat materiál. Všechen se využívá na budování takových vyvýšených míst v rámci staveniště. A tady vidíme, že v podstatě přístup je z české strany, staví se na rakouské. Typický projekt, který vyžaduje úzkou přeshraniční spolupráci a úzkou kooperaci českých a rakouských vodohospodářů. Tady jsme i trošku pracovali v té vlastní ploše těch ramen. Si předchystají takovou budoucí mokřadní plochu.
A tady už vidíme napojené rameno. Já myslím, že ten rozdíl je poměrně jasný. Z vysychající, umírající říč, vysychajícího, umírajícího říčního ramene je najednou prostě živá řeka. Tady dokonce vidíme, jak už nám na ní jde nějaká lodička. A tady vidíme tu nově vzniklou vodní plochu, kterou jsme to ještě maličko vylepšili. Tento objekt, který jsme tady postavili, právě slouží k tomu, aby většina vody procházela ramenem, ale zároveň jsme ho nastavili tak dobře, že jsme neporušili nebo neposunuli státní hranici, což byla podmínka, kterou jsme museli splnit. Tady vidíme ještě jeden pohled na české rameno při mírně zvýšených průtocích a já říkám, že to je taková krajina plná vody. No, to je ta změna z té vysychající krajiny. Máme najednou krajinu, která nám krásně pracuje s tou říční vodou. Tady vidíme to napojené rakouské rameno a když si ho dobře prohlédneme, tak vidíme jasný tvar srdce a přestože to srdce je na rakouské straně, tak bije i pro řeku na českém území. Takže jsme rádi, že se nám povedlo takhle spolupracovat s rakouskými kolegy a přináší to výhody na obou březích Dyje. Teď se posunu vlastně do jednoho z hlavních zdrojů financování revitalizačních aktivit v České republice a to je operační program Životní prostředí. To je vlastně program, který na národní úrovni zprostředkovává přerozdělení evropských peněz, to znamená, ty přidělené peníze potom jsou už kompletně administrovány v rámci České republiky. Pro vodní hospodářství jsou důležité dvě osy. První osa zlepšení kvality vody a snižování rizik povodní. Ty úkoly, které obecně tam můžeme nebo projekty zařazovat, je zprůtočnění nebo zvýšení průtoku koryt vodních toků, ovšem se současným zvýšením rozlivu do nich. To znamená s zajištěním retence a nezhoršení situace na nižších tocích, s využitím meandrující kinety, zvýšením členitosti břehu a dalšími přírodě blízkými zásahy. A co je důležité, že je možno platit i nestavební práce, ale i analýzy otokových poměrů a návrh protipůvňových opatření, které jsou mnohdy natolik složité, že to vlastně vyžaduje poměrně dlouhou přípravu předtím, než se dostaneme k vlastní realizaci a z tohoto programu si vlastně můžeme dopředu předfinancovat tyto průzkumné a analytické práce. Druhá, neméně důležitá, je prioritní osa 4, ochrana a péče o přírodu a krajinu. Zlepšení ekologické stability krajiny, což znamená logicky i zlepšení ekologické stability říční sítě. Sem spadají opatření k překonání migračních bariér, to jsou ty rybí přechody, které jsme si už některé ukazovali, vytvoření a obnova přírodě blízkých koryt vodních toků, obnova a zakládání vodních ploch, tůní, jezírek, hospodaření se srážkovou vodou, zadržování vody v krajině. To znamená nejen vodní toky, ale i vytváření struktur v nivě a propojování vodních toků s jejich nivou. Jak jsou tyto aktivity financovány? Z tohoto projektu podle typu projektu je z evropského příspěvku hrazeno 85 až 100 % uznatelných nákladů. To znamená projekty, kde je uznán skutečně vysoký přínos pro životní prostředí, můžou být kofinancovány ze 100%, což je velmi příjemné. V rámci těchto nákladů je možno uplatnit i projektovou dokumentaci podle typu projektu od 6 až do 10% uznatelných nákladů, jako kdyby limit na projektovou dokumentaci. Je možno financovat i studie proveditelnosti, to jsou ty analytické podklady, o kterých už jsem hovořil. Vyvolané investice do výšky 10%, to znamená, pokud třeba díky nějakému rozšíření koryta dojde k přeložce nějakého vedení, nějakých trubek, tak až do 10% celkových nákladů projektu jsou to opět uznatelné náklady.
A co je velmi důležité, tento projekt hradí i výkupy pozemku, to znamená až do 10% uznatelných nákladů můžeme ty peníze investovat do zakoupení pozemků potřebných k tomu revitalizačnímu opatření. A dokonce, pokud dáme žádost na ministerstvo, odůvodníme nutnost, tak to procento na výkup pozemku je vyšší. Teoreticky se říká i 100%. To by byl velmi zvláštní projekt, kdyby se jenom vykupovaly pozemky. Nicméně možná na konci přednášky podobnou možnost ukážu. Z té dotace je možno financovat i tu vlastní administraci žádosti, tu práci s tím podáváním, všechny stavební, autorské dozory i povinnou publicitu, jako jsou různé pamětní desky a další věci. Jediné omezení, které je, že nesmíme překročit náklady obvyklých opatření, to znamená ten program, řeknu příklad, jeden rychlý přechod o nějaké výšce jsou stanovené nějaké maximální náklady a do těch my se musíme vejít. Respektive můžeme překročit až o polovinu na 150% a pak se nám snižuje bodové hodnocení, ale ještě ten projekt je financovatelný. Kdyby ty náklady byly vyšší než 150%, tak by ten projekt byl automaticky zamítnut. Teď jsem tady měl nachystaný pěkný příklad projektu spolupráce státní správce toku a státní ochrany přírody. Je to teda projekt, který vám tady už, jak jsem si všiml, předváděl kolega Honza Koutný, tak já ho asi nebudu nějak zdlouhavě ukazovat. Možná vám ukážu pár obrázků. Jak vás kolega Koutný seznámil, je to řeka chráněné krajinné oblasti, která byla v 70. letech místně upravena tímto ohýzným kamenným záhozem. My jsme se rozhodli, že ten kamenný zához odstraníme, což umožní té řece se pohybovat. Bohužel v té chvíli jsme měli obavy z nějaké odmítavé reakce vlastníků pobřežních pozemků a zároveň ty pozemky nebylo možno vykoupit z operačního programu, protože na nich vlastně ty opatření nevznikaly, oni by byly dotčeny až někdy v budoucnosti. Tady nám právě pomohla státní ochrana přírody, která ty potřebné pozemky poměrně velkým úsilím vykoupila a vytvořila ten prostor pro ten přirozený vývoj. A díky tomu my jsme mohli realizovat ten projekt. Tento obrázek jste, myslím, už viděli. Tady jsou vidět stroje, které, ať jsou takové velké a barevné, tak v podstatě se k té řece chovají velmi šetrně. Což je vidět na tomto posledním obrázku. Možná mě nebudete ani věřit, že tohle to je struktura, která vznikla za pomocí těchto těžkých strojů. Dnes byste si o ní mysleli, že si ji tam řeka vytvořila sama. A to si myslím, že tak to má vypadat dobrý revitalizační projekt. Den potom, co stroje opustí řeku, byste si vůbec neměli pomyslet, že tam někdy pracovali. Tady je příklad řeky Bečvy, obnova štěrkonosného toku, kde byl uplatněn výkup pozemku v plném rozsahu. Takže to je ten projekt, kde jsme vykupovali veškeré pozemky z peněz operačního programu. Bylo to logické, z toho důvodu, když se podíváme, jak řeka Bečva vypadala před naším zásahem, vidíme bohužel poněkud typickou evropskou napřímenou řeku s velmi zúženým tím říčním koridorem. To je skutečně prostor, kde ta řeka už nemá šanci plnit svoje funkce, plně rozvíjet morfologické struktury, které potom poskytují služby jak nám, tak přírodě. A na tom dalším snímku už vidíme ty světlé hnědé hliněné plochy. To jsou ty plochy, které se nám podařilo vykoupit a celé je vlastně začínáme přepracovávat tak, aby jsme je mohli vrátit zpátky řece. Na tomto
snímku vidíme, že skutečně ten prostor je pojmut velkoryse, že ta řeka se z toho upraveného koridoru rozšiřuje na možná 5-6 násobek, což ale není žádný výmysl, to odpovídá tomu charakteru té řeky Štěrkonosné, aby se skutečně přirozeně v takhle širokém pásmu pohybovala. Tady už vidíme, jak práce pokračují, jak se pomalu začíná vylupovat ten nový charakter řeky, řeka, která se vlastně rozlévá v těch štěrkových širokých plochách a kdy vlastně si každý může na tu vodu sáhnout, je v přímém kontaktu s tím svým, s tou svou štěrkovou nivou. Ten druhý břeh tady vlastně vidíme tu výšku, kterou jsme odebírali, a to už tady ten terén je částečně snížený. A tohle je vlastně pohled možná týden starý z terénní pochůzky. Je to jeden z úseků, který už je skoro hotový. My jsme měli štěstí a zároveň neštěstí, že nám během stavby přešly vysoké povodně, což samozřejmě komplikovalo provádění, ale zároveň to udělalo to, co očekáváme, že vlastně došlo k dotvarování toho koryta, k vyčištění těch štěrků, a tady už vlastně vidíme to štěrkové pole, které si ta řeka upravila z toho, co jsme my udělali stroji, a vlastně už je to taková přirozená říční niva, jakou ta řeka měla postavit. Další projekt, retenční prostor Novosedly, to je ukázka spolupráce s práce toku a obce, to znamená projekt, který jsme budovali ve spolupráci s obcí, která vlastně sousedila s tou revitalizační oblastí. Tady vidíme takový typický, zase bohužel typický pohled na naši krajinu. Všechny vodní toky jsou geometrizované, vytváří takové nepřirozené přímé linie. V krajině minimálně zeleně, až po vodní tok je niva zorněná. Není tady vlastně žádný prostor pro diverzitu, pro práci s vodou, pro zachycení vody v krajině. Ale ten zelený trojúhelník, který vidíme uprostřed snímku, měl takovou výhodu nebo zvláštnost, že majetkově patřil právě té obci Novosedly, s kterou jsme spolupracovali. To znamená, najednou se nám tady ukázal takový trojúhelník prostoru, kde ve spolupráci s obcí můžeme hledat cestu, jak té krajině vrátit tu rozmanitost. Tady vidíme na ten trojúhelník pohled z druhé strany od řeky Dyje. Vidíme zase to neutěšené, ohrázované koryto Baštinského potoka, s kterým jsme pracovali. Stavidlové objekty, které tady poměrně komplikovaně pracují s povodní, a my jsme chtěli právě vytvořit prostor pro lepší práci s povodňovou vodou a pro zvýšení rozmanitosti krajiny. Tady už vidíme projekt, co jsme v tomto trojúhelníku začali vymýšlet nebo vymysleli. Vidíme vlastně nově trasované říční koryto, vidíme tady takovou poříční tůň, takový celý prostor, který je dán řece, a ty zelené kolečka, nebo co to je, plástve, to je navržená výsadba lužního lesa vlastně v celé té zbývající ploše. Tady jsme se právě s obcí dohodli, že my v rámci projektu vykoupíme jenom tu část, která bude přímo určená pro ten rozvoj řeky, a tu část, kde bude lužní les, tu si majetkově ponechá obec, a po uplynutí doby udržitelnosti ty lužní lesy převezme a dále se o ně bude starat, což i pro nás jako pro správce toku je výhodné, protože nemáme ani tolik kapacit, aby jsme se mohli třeba starat o takhle významnou plochu lužního lesa. A ta obec to má prostě daleko blíž a přímněji se o to starat. Takhle to vypadá, když začínají práce. Člověk musí trošku zavřít oči, protože to nevypadá až tak hezky. Ono, když musíte přemístit několik desítek tisíc kubíků nebo tu materiálu, tak to nemůžete dělat lopatkou na smetí.
Takže ta krajina je taková zřízená, ale protože víme, že směřujeme správným směrem, tak my, co se v tom pohybujeme díl, už déle už tady vidíme to semeno, té semínko té budoucí krásné revitalizace. Tady je vlastně ta revitalizace těsně po dokončení. Po dokončení to je taková fáze mírné beznaděje, kdy si říkáte, jestli jste neudělali nějakou chybu a že to vlastně možná úplně nefunguje tak, jak jste si představovali a máte strach, jestli to všechno dopadne tak, jak jste předpokládali. Naštěstí příroda je hodná a nenechává strápit se dlouho a přijdou příhodné protokové poměry a ta vaše revitalizace se takhle celá zaplní vodou a ukazuje to, co jste vlastně dokázali v té krajině změnit, že jste téměř stepní nebo pouštní krajiny jste vytvořili jakousi oázu, která zadržuje vodu a tu vodu si hlavně schovává na období, kdy ji bude potřebovat při nízkých vodních stavech. My jsme zjišťovali, kolik vody z této lokality odtéká při těchto rozlivech a zjistili jsme, že nula. Že v podstatě při tomto rozlivu se veškerá voda, která sem Baštínským potokem přitéká, stíhá zasakovat, přecházet do podzemních horizontů, to znamená, toto opatření jasně ukázalo, že revitalizační projekty jsou dobrým opatřením reagujícím na klimatickou změnu. Velmi efektivně zadržují vodu v krajině a převádí povrchovou vodu do podzemí, kde nám potom dobře slouží ve chvíli, kdy přirozené protoky klesají dolů. A vidíme i čtverce oplocenek s výsadbami, to znamená ten budoucí lužní porost, který za 10 let už bude krásně viditelný, možná stejně velký jako třeba tyhle ty stromky tady podhrází a dotvoří tu celou mozaiku krajiny tak, aby dobře pracovala s vodou, která je v této oblasti dost často nedostatek. A úplně na závěr jsem si nechal takové zamyšlení, které se jmenuje Když příroda pracuje za nás. Já nevím, jestli jsem to úplně jasně vyjádřil u těch předešlých projektů, ale vlastně i u těch jsme velkou část toho výsledku nechávali na řece samotné. To znamená, my vytvoříme jakési nové prostředí a ona potom velmi ochotně si ho dotváří. Vlastně pomáhá nám nezištně vytvořit ty správné morfologické struktury, které bychom vlastně i v tom projektu nedokázali správně domyslet. Takže tady je pár ukázek toho, jak nám pomáhá řeka sama. Toto je původně upravený tok, který díky tomu, že se na něho nějakou chvíli zapomnělo, se začal přirozeně vyvíjet a dnes vytváří velmi hodnotné morfologické struktury. Vlastně už bychom si o něm ani nepomysleli, že se jedná o upravené původní koryto. A na nás jenom je vlastně vodoprávně nebo dotáhnout do konce ten jeho přerod, aby jsme zrušili tu úpravu a do budoucna už o něm hovořili jako o přirozeném říčním korytě. Toto jsou změny, které se dějí jaksi plíživě postupnou činností řeky, ta řeka se vyvíjí. Jsou potom ale události, jako jsou povodně, katastrofická povodeň v roce 1997 v České republice, byla katastrofická, ale zároveň nás naučila hodně novým pohledům na řeku, jakési pokoře, protože ukázala nám sílu, kterou nedokážeme nikdy spoutat a musíme ji respektovat. A toto jsou úseky zase na té řece Bečvě, které jsme my nerevitalizovali, ale které si revitalizovala řeka sama. To znamená, takhle jsme tu řeku našli po opadnutí povodňových průtoků v roce v létě 1997. Vidíme, že i řeka se dokáže rozšířit na
troj až možná čtyřnásobek své původní šířky sama. A tady ty stejné lokality vidíme vlastně po 20 letech od povodní, kdy se je řeka dotváří. Vlastně vidíme už tady úplně typický charakter té větvící se nebo divočící se štěrkonosné řeky, ty široké štěrkové lavice. Tady vlastně vidíme opuštěné plochy. Já to vrátím zpátky. To jsou tyhle ty plochy, které řeka nepřeměnila, vlastně neerodovala, jenom na nich uložila takové množství štěrku, že už dále byly zemědělsky nevyužité a na nich potom vzniká taková plocha, které my říkáme nová divočina, vlastně další říční terasa, která doplňuje tu rozmanitost říčního ekotopu. Poslední ukázka je taková vodní nádrž. Prostě jdete krajinou a najednou uvidíte krásnou vodní nádrž. Říkáte si, kdo pak tady postavil takovou krásnou vodní nádrž? A odpověď je na to nejúspěšnější vodohospodář všech dob, Bobr evropský. To znamená, tuto vodní plochu nám tady zcela bezplatně postavil Bobr a my pokud se naučíme tyto věci správně chápat, tak i Bobr nám může pomáhat naší krajinu revitalizovat, protože do ní patří od nepaměti. A tady se dostávám k té otázce toho 100% příspěvku na pozemky. Právě takové přirozené revitalizace, jako jsem ukazoval na těch dvou snímcích předtím, si mnohdy zaslouží jako jediný zásah jenom vykoupit ty pozemky, které si řeka vzala, aby vlastník nestrpěl takovou velkou újmu, pokud to uznáme za vhodné. A v tom případě skutečně vlastně výkup pozemku by byl jediným revitalizačním zásahem, protože celou práci za nás udělala řeka. A v případě Bobra jsme dokonce zašli tak daleko, že připravujeme projekt, který se bude snažit tu práci Bobra monetarizovat, to znamená určit hodnotu. Máme takový plán, že bychom se snažili pomocí analogii říct, kolik by nás stálo vybudovat takovou obdobnou nádrž, kterou nám Bobr buduje zadarmo, a tím bychom byli schopni říct, jakou hodnotu nám vlastně Bobr do krajiny přináší, protože bohužel, pokud jednáme s některými lidmi, tak většinou se to pak stočí na argument peněz a my i tyto argumenty potřebujeme mít pro diskuzi připravené. A poslední slide je takové shrnutí, takové doporučení, které bych si dovolil z těchto slajdů vytáhnout. Jednak nebojujeme s přírodou, musíme s ní spolupracovat. Pokud spolupracujeme s přírodou, ona nám to vrátí a v podstatě, jak jsem řekl, za nemalé částky je schopna udělat práci za nás. Buďme vždycky připraveni změnit svoje myšlení. To je věc, ve které se k moderním projektům nedostaneme. Každý den se učíme něco nového a i já, když se podívám na svoje 10 let staré projekty, tak se divím, kdo to vymýšlel. Člověk se musí vždycky znovu zamyslet a ten pohled prostě není možno nějak dlouhodobě neměnit. Rozhodně učme se například se zahraničí. Je úplně zbytečné vymýšlet některé věci, zkoušet slepé uličky, pokud můžeme vzít už hotové, dobré příklady, které se povedly někde jinde, mimo naše hranice. Nebojme se ale přicházet s vlastními novými řešeními. V podstatě, pokud to uděláme dobře, tak jednou budou naopak ze zahraničí přijíždět k vám a k nám se dívat na naše projekty a i my můžeme být zdrojem poučení pro ostatní. Co jsem se na těch projektech naučil je, že překážky musíme brát jako výzvy, které nás nutí hledat lepší řešení. To znamená třeba na příkladech těch ramen, tam bylo tolik překážek, že jsme museli vymýšlet nová řešení a vlastně to náš projekt vylepšilo a my jsme dospěli k hodnotnějším výsledkům, než kdyby nás ty překážky nepotkali.
A to poslední, co si musíme pamatovat, nic není nemožné. Já jsem vám v podstatě ukazoval jenom projekty a jenom pár projektů, kterých jsem se sám zúčastnil. To znamená, každý jeden člověk je schopen prostě posunout ty věci kupředu a pokud se člověk nebojí, tak ty projekty si vás nakonec vždycky najdou. A to je konec. Já děkuji za pozornost a těším se na vaše dotazy. Tak, čím je původeň lepší pro řeku než sucho? A je-li pravda, že je původeň lepší než sucho? Já bych to řekl ještě jinak. My jsme se vlastně v roce 97 po té velké katastrofické povodni naučili povodeň jako přirozenou součást života řeky. To znamená, povodeň je důležitá, protože vlastně dává té řece život. Ona ji jako kdyby omlazuje. Ta povodeň vlastně spláchne všechno, co je staré a ta řeka se najednou znovu zrodí mladá, vytváří se vlastně biotopy, stanoviště, které jinak zestárnou a přestávají fungovat. To znamená, je to takový jako kdyby znovu zrod té řeky. Ta řeka jako Fénix stane z popela. Možná si teď začínáme uvědomovat, že vlastně i sucho je přirozená součást řeky a my se ho musíme začít naučit chápat, jakou funkci v tom životě řeky má. Samozřejmě ani z povodní, ani ze suchem se nemá nic přehánět, ale vlastně nejnovější evropský trend výzkumu ve vodním hospodářství je sucho, nebo chápání sucha jako přirozené součásti řeky. Hodnocení řeky v období sucha, to znamená, k řece patří jak sucho, tak povodeň a jsou pro ně přirozené, jenom se musíme naučit správně je pochopit a využít tu jejich funkci, kterou v tom říčním systému mají. Nikolaj se ptá, zdali jsou příklady revitalizace vodních nádrží na soukromých pozemkách nebo za peníze tých, komu ta země patří i jakou mírou majitele pozemku jsou ochotní se zúčastnit na projektech, zejména finanční. Těch typů projektů, které se realizují v České republice, je samozřejmě velké množství. Já vlastně ze své zkušenosti mohu mluvit o těch projektech, které děláme s podávce toku. To znamená, to je poměrně speciální výsek těch všech projektů. Tam se samozřejmě bez spolupráce s vlastníky pozemku neobejdeme, ta je nezbytná. My naštěstí máme několik velmi užitečných zákonných nástrojů, které nám pomáhají. Jak už jsem říkal, jsou to ty nástroje územního plánování, územní plány, kde pokud se nám podaří vymezit nějakou koncepci staveb jako veřejně prospěšnou, máme potom poměrně silné postavení vůči vlastníkovi pozemku. Máme poměrně dobrou oporu ve vodním zákoně, který dává velmi vysokou prioritu přirozenému koritu vodního toku. To znamená, vodní tok, pokud se přirozeně pohybuje vlastník pozemku, tento pohyb musí strpět. To je další věc, která nám pomáhá. A samozřejmě peníze až na posledním místě, díky tomu, že operační program umožňuje poměrně velmi dobré výkupní ceny za pozemky, tak to si myslím, že je také dobrá motivace pro vlastníka, aby nám ty pozemky pro revitalizace odprodával. Jinak samozřejmě i vlastník pozemků, pokud má zájem, může na svém pozemku realizovat revitalizační opatření. I toto se samozřejmě děje. Je už dnes hodně, řeknu, osvícených vlastníků pozemků, kteří na nich drobné tůně, drobné vodní plochy realizují. Já to vím shodou okolností, protože moje žena je projektuje, takže o tom mám trošku přehled. Každopádně práce s vlastníky a osvěta je velmi důležitou součástí všech revitalizačních projektů.
Řekněte prosím, zda-li revitalizace předpokládá modifikace vodních elektrární nebo jejich zaměnu za jiné pramene energie. Přece je více než jejich více než 2000. I další podotázka, zda-li přechody pro ryby jsou pouze při vodních elektrárních nebo jsou postaveny ještě v nějakých dalších případech. Vodní elektrárny jsou samozřejmě kapitola sama pro sebe, vzhledem k tomu, že jsou samozřejmě vázány na nějaké stavby příčné, nějaké vzdouvací jezy nebo další, tak tvoří zásadní překážku rybí migraci, to je zcela zřejmé. A to nejen té migraci protiproudové, ale samozřejmě jsou nebezpečné i z hlediska, kdy průchod ryb tím elektrárenským soustrojím může způsobit jejich vážná zranění a úhyn. V České republice je povinnost budovat rybí přechod dána u všech nově budovaných staveb, který brací, to znamená jak jezu, tak elektráren, to znamená všechny nově budované takovéto stavby musí být doplněny rybým přechodem. A je jasné, že velké množství už existujících takovýchto překážek, kde se postupně v rámci celorepublikové koncepce zajištění migrace tyto rybí přechody doplňují. Ty elektrárny to ovlivňují i tím, že je tam potom spor o vodu, to znamená, musíme si vydobít tu vodu pro rybí přechod, nicméně to postavení elektrárníků, jenom co já se tomu věnuju, jsem jako kdyby mění z takových nedotknutelných vodních baronů po běžné účastníky a už se daří vlastně prosazovat zajištění migrace i při omezení zájmu výroby energie elektrické. Samozřejmě v České republice se hodně pracuje i s tou myšlenkou těch fish friendly nebo těch rybám příznivých technologií, to znamená elektrárnám, které mají menší riziko zranění ryb. My dokonce ve spolupráci s rakouskými kolegy máme takový vzor takové speciální elektrárny, která nejen vyrábí energii, ale zároveň umožňuje i migraci ryb. Jsou to takové dva Archimedovy šrouby proti sobě. Bohužel projekt, kdy jsme měli instalovat, se nám zhroutil, takže zatím to nemáme reálně nainstalováno. Nicméně je to věc, kterou chceme do budoucna využít a vlastně ukázat, že výroba energie zároveň může pomáhat i řece a že správně navržená elektrárna nejen, že rybám neubližuje, ale může jim pomáhat i migrovat proti proudu. Leonid se dá optá, jaká je část plochy bazénu řek už revitalizovaná v procentech? Rozumím otázce, ale přiznávám, že takovéto číslo v hlavě nemám. A upřímně říkám, ty projekty jsou spíše výjimečné, než že by byly standardní i v České republice. Je ale potřeba říct, že ono to má takový efekt sněhové koule. To znamená, že nejtěžší je ten první projekt ve chvíli, kdy můžete ukázat úspěšnou realizaci, tak se to potom nabaluje jako ta sněhová koule a to tempo se velmi zrychluje. Takže se nám v poslední době daří a myslím, že budeme postupovat velmi rychle kupředu, ale té práce před námi je každopádně rozhodně ještě spousta a spousta.